jeho nový klip s názvem Baby Ride. Hostem Nového dne je a už si tu prospěvuje Jan Bendik. Dobré ráno, Honzo. Dobré ráno, díky, že jste přišel. Honzo, jsme rádi, že po delším čase tě tady zase můžeme přivítat. A já jsem se právě díval, že na Slovensku ten klip je pátý v trendech, takže jako není to zlý vůbec. A vy jste spolupracovali dohromady se zpěvákem Tian Moonem a řekni mi, jaký to natáčení bylo pro tebe, protože ty jsi nám tady tak meziřečí prozradil, že v tom videoklipu máš vlastně 40 horečky a není to úplně veselý pro tebe. Nebylo to vůbec veselý pro mě, i když vlastně celý to natáčení bylo skvělý. Tak já jsem tam měl opravdu 40 horečky, měl jsem zimnici a bylo mi šíleně. A já jsem rád, že jsem do téhle spolupráce šel, že to dopadlo takhle hezky, že tam vlastně ani není náznak toho, že by mi bylo nějak špatně. A Tian Moon, to bylo tentokrát úplně jinak. Zluba vravě, taká je tuba, omyl, mi to k tomu sáme nechová. Lákaj, zluba vravě, taká je tuba, omyl, mi to k tomu sáme nechová. Než to normálně dělám, si mě pozval právě do tohohle videoklipu, do tohohle songu. Já jsem na to kejvil, šli jsme do toho a ten song se mi líbí. Je to trošku něco jiného, než jsem normálně zvyklý dělat. A máte takový správný vibe. Nicméně teda potřeba říct, že to, že máte 40 horečky, tam teda vůbec není vidět. Jirka mluvil o tom klipu, vlastně i o tom koncertu, ale já ještě přidám knihu, protože vy jste minule tady v Novém dni ukazoval knížku s názvem Roma Boy. Ta se velmi dobře prodávala, pokud se nepletu, tak předpokládám, že z toho máte jistě radost. A toho se často hodně chytí ty i nakladatelství a rádi jako pokračují v té spolupráci, když se to takhle jako dobře prodává, tak co, tak budete pokračovat? No, teď jste nakousla právě jednu krásnou věc. Já musím teda říct, že potom, když jsme na konci roku vydávali Roma Boje, tu knížku, tak se jim to tak líbilo. A mělo to tak velký úspěch, že mě vlastně teďka na konci ledna oslovili o další pokračování. Já jsem si říkal, v čem já bych pokračoval dál, protože nejsem až tak starý, abych mohl psát zase další tlustou knížku o mém životě. Ti mladí lidi nasledovat pokrivené vzory, fotky dcery, samé náš pulené pery, fotky syna, čo se arogantně štěrí do kamery, falošnému obrazu uveril. Tak pokračujeme v jednom krásném projektu. Já teda už na tom dělám, už na tom pracuju. A myslím si, že to bude, a troufám si říct, že to nikde na světě nikdy nevyšlo. A no bude tak to něco hodně nového. Já bych se zavolal, kdybych vám to řekl. Tak naznačte, čeho se to bude týkat. No, bude to hlavně o příbězích. Mají špatné autority, bez pokory, bez nechory, konzumy světlých pokorů, rahnu po senzacích, podstrčených hodnotách, kadijakých bublinách, nebo nějakým robotách. V příbězích vašich, v příbězích vašich, v příbězích vašich. No, vidíte sami, já bohužel nemůžu nic říct, dobře, ale bude to tak velký, jo, nebudeme nádherný to z vás projekt. Tahat. Velký nádherný projekt, velký, opravdu krásný projekt. My budeme v sociální sítě jich izolovali, od reálného světa jsou jak asociáli, obmedzené myslení a stádový defekt, čo myslíte, od koho to mají, to jich vedě. Úpadok odmod, ztratená právnost, v médiách bahno, morálně na dno, kam to ľudstvo padlo. Moc vědomí, nicméně pojďme i teď těm vážnějším věcem, protože pořád je těch otazníků kolem tebe hodně, Honzo. Pořád co to týká té nešťastné kauzy Mouka, ve které se objevují nové skutečnosti. Redakce CNN Prima News teď má k dispozici dokonce samotné policejní usnesení, protože policie tu kauzu řešila a v tom usnesení se jasně píše, že vlastně ta akce, podle které, na které měl na tebe člověk vysypat mouku a být vůči tobě rasistický, byla domluvená, tak se to doslova píše v tom vyjádření policie. Víš, tala zní a bránu nekonečno hudba otvírá. Nemáš teď pocit, že bys měl k tomu říct něco víc, že bys měl odlit, jak to bylo skutečně, protože to vyjádření policie mluví naprosto jasně a mluví proti tobě, Honzo. Já bych chtěl samozřejmě říct jednu věc. Mě udivuje, co dokáže jeden pytlík mouky. Já samozřejmě si stojím stále za tím, co říkám, co jsem dokonce říkal ve vyjádření ve vašem pořadu Showtime. Zatím si stojím a řekl jsem si, že tímto rozhovorem jsem vlastně uzavřel tohleto všechno. Teď je to samozřejmě pořád v průběhu, čeká mě
teď mi to vypadlo. Správní řízení. Správní řízení, to tak, bude, tam děkuju. Se určí výše té pokuty, přesně, která může být od 0 do 50 tisíc. Děkuju a tím já to uzavírám. Já už se dál k tomu nechci ani vyjadřovat, ani dál ani nebudu. A jste připravený, že zaplatíte třeba tu pokutu za tu vlastně křivé, za to křivé podání vysvětlení, protože policie, ten závěr policie je jasný. Tak já samozřejmě si stále budu stát za tím a budu bojovat za to, za tu moji pravdu. Informace o tom, že jste za to zaplatili. Je to černé na bílém. Tak to klidně rozneste. Povídejte. Samozřejmě to máme to v... tak ke jako, zveřejnění. To je v pohodě. Já budu pořád mluvit to, že za tímhle nemám prsty. To je všechno. A na tom setkání s fanoušky, ptali se tě na to? Absolutně nikdo. Nikdo z nich? Nikdo z nich. A pokud by se tě ptali, jestli jsi to zinscenoval, tak bys jim odpověděl jako nám? Ano. Pokud dostanete pokutu v tom správním řízení, zaplatíte ji. Tak co mi jiného bude zbývat? Ale dál budu bojovat za tu moji pravdu. Dál budu bojovat za tu moji pravdu. Tímto končím tento rozhovor. Děkuju moc krát. Ne, tento rozhovor ideálně skončíme my a uděláme to tady teď. Děkujeme děkuju vám, moc ale krát, že děkuju. Jste přišel. Díky děkuju. Moc. Honzo, děkujeme moc krát. Měj se hezky. Mějte se. Že lidi místo Chris. To Krysa v temně na píšťalu hrál. Beru to lehko vážně, nesu zodpovědnost za osprostěnou mládež. Mládež v stádě nemá náděj uniknout v pasce, uniknout v stádě, kde si komerční priemysel zuby brusí a má jasný úmysel, aby mladí byli hlupí. Lebo když dílo dokončil, tak dlouho plakal, ale ještě díl se smál. Kde krysař? Svou cestou dál. Jednou se zastaví. Aby zas hrál. Aby zas hrál.